Já vás zdravím do dalšího videa, opět tady jsem Simulator nebo jsem tam HD. A co si dneska povíme nebo ukážeme. Jak už možná někteří z vás poznali, tak se nacházíme v nepoužívaném obratišti třída kosmonautů. A o tomto obratišti si dneska něco řekneme, jelikož je to dost často a hodně diskutovaný téma. Co s tím obratištěm vlastně je, co s ním bude, co s ním bylo a tak dále. Takže k tomu si dneska něco teda povíme. Třída kosmonautů bylo dříve normálně běžná konečná linky 1, když ještě nám tramvaj vlastně nezajížděl na tu Střelnou horu, nebyla vlastně ani vozovna, ani prostě celá tamta část Střelné hory, tak nám ze tramvaj linky 1 normálně běžně končily a po prodloužení té trati, tak ta točna vlastně přestala být na běžné lince používaná. Někdo si sem dělá nějaký cvičný jízdy a podobně. Já upřímně jsem v téhle točně byl snad dvakrát, z toho podruhé teďko. A to bylo prostě většinou z důvodu nějaký dokumentace, ať už nějaký fotky nebo nějakého videa. Ale jako jen tak, že bych si sem jel, to jsem ještě asi myslím neudělal. Když nám do hry přibyla možnost zkrácených spojů, okraje teda u linky 1, tak zkrácený spoj třeba na evropskou pouze a ne až na Koprasy, tak dost lidí čekalo, že se udělá i zkrácený spoj sem na tu třídu kosmonautů, jelikož přece jenom většina lidí na té jedničce stejně jezdí akorát v centru a sem už potom nahoru a dál na Střednou horu jedeme tak nějak prázdný skoro, takže se jako čekalo, že by třída kosmonautů mohla být zkrácenými spoji opět využívaná, což se ale nestalo. Někdo říká bohužel, někdo říká bohu dík, to záleží na každém, kdo na to má jaký názor. Když nám teda žádný zkrácený spoje nebo oficiálně žádná zkrácená linka sem zavedená nebyla, tak se zase dost lidí jako uvažovalo nad tím, když se nám teda postupně přestavuje ta mapa do nového kabátu, tak jestli nám s tou přestavbou tato točna vlastně nezmizí, jelikož už se prostě neplánovalo její běžné obnovení. Ale to se nám taky nestalo. A vlastně se teda čekalo, co dál, co se s tím dá zamýšlí, nebo jestli se to prostě nechá tak, jak to je, nechá se to prostě zarůst, ať si to příroda pohltí, nebo co s tím bude dál. To, že sem žádný zkrácený spoje nebyly zavedeny, má mnoho důvodů. Ten největší problém je asi místní kriminalita v této lokalitě, jelikož všechny tadyhle ty budovy, které tady vlastně vidíte ve okolí, tak jsou opuštěný a jsou tady prostě všude takový pochybné existence. Takový prostě bezdomovci a různý jiný osoby. No a obratiště začalo být jak pro řidiče, tak ale i pro vozy docela nebezpečné, aby prostě řidiče někdo tady nenapadl, když půjde prostě někam na záchod nebo tak něco. A zároveň i aby nedocházelo k nějakému poškozování vozů, ať už třeba sprejema nebo podobně. Ano, to poškozování vozů sprejem nebo takhle, v reálce se to samozřejmě stává i na běžně využívaných konečných, ale tady to byl jeden taky z důvodů, proč se samozřejmě zkrácen spoje nezavedly. Otázku je teda co dál, točno se nezbourala, zkrácen spoje sem ale také zavedeny nebyly, tak teda co s tím bude dál. Údajně se nechystá vůbec, že by ta točna byla úplně zlikvidovaná, že by jsme ji prostě tady vůbec neměli. A točna by tady měla zůstat a pokud se nějakým způsobem nevyřeší ta místní kriminalita, tak se uvažuje o tom, že by se ta točna oplotila, aby prostě nemohli ty lidi jen tak se těm tramvajím dostat. A točna by nám tady měla zůstat, ač teda ne úplně na běžné linky, ale mělo by to tady zůstat na nějaké mimořádnosti, buď třeba v dopravě, anebo se i mluvilo, že případ, že by tady byla potřeba nějaká výluka a dál na Střednou horu se jezdit nemohlo, tak by se ty spoje i mohly třeba otáčet tady. Otáčení spojů na této točně by teda samozřejmě, jak už jsem říkal, muselo předcházet buď nějakým způsobem vyřešit ty lidi bez toho domova a další existence, anebo tu smyčku oplotit. Aktuálně nemáme vlastně žádnou takovou výluku hlášenou ani plánovanou, takže logický, že město zatím nebo ani dopravní podnik zatím nějak tu situaci nějak moc neřeší, ani vlastně to oplocení, jelikož pro podnik by to de facto byly akorát vyhození peníze
když by sem stejně nic nejezdilo. Takže jo, to bude z mé strany všechno. To, co jsem chtěl říct, této smyčce jsem řekl. Snad jsem vám i některým odpověděl na častý dotaz, co s tou smyčkou teda vlastně bude. A bude mě teda vše, mějte se hezky a zase někdy příště nějaký další videa. Čus.